Jednoruční činky, jaké ale vybrat? Pevné anebo nakládací? Pokud si vyberete pevné, budete limitováni vždy jednou váhou. Jakmile si vyberete nakládací, budete asi potřebovat dokoupit spoustu kotoučů, které zabírají dost místa. Co kdyby tyto dvě kategorie se daly spojit do jedné činky? Dnes si představíme tuto samonakládací univerzální činku Merco. Na výběr máte z několika možností zátěže od 2,5 kg do 24 kg. Celá činka funguje na jednoduchém systému disku, které pomocí koleček na straně jednoduše zacvakáváte a volíte tak příslušnou váhu. Během otáčení si dejte pozor, aby čísla na každé straně souhlasila. Činku potom jednoduše uchopíme a zvedneme. V případě této činky už žádnou jinou potřebovat nebudete, ani žádné jiné kotouče. Ušetříte prostor a zároveň s ní odcvičíte všechny vaše potřebné cviky.